Dané, přestávám. Tak, Štěpánka už se vrátila a Hanka chybí pořád. Dobře, tak. Takže my si dneska dáme na rozcvičení Pythagorovou větu. Připravíme ten test v sešitě, napište dnešní datum, číslo hodiny. Tak, hodina číslo 30, dnešní datum. Tak, pozvu sem Marcelu Bexlerovou. Marcelo, pojď. Tak, Marcelo, napiš si tam zadání. Chtěla bych na tobě spočítat. Máme zadaný kosočtverec, který má délky úhlopříček 12 cm, druhou 7 cm. A já bych na tobě, Marcelo, chtěla spočítat obvod toho kosočtverce. Obvod. Jaký má daný kosočtverec obvod? Tak potřeba to tady rozsvítit. Tak, Marcelo, pojď. Tak, Marcelo, povídej, vysvětluj k tomu nějaké... Úhlopříčky se půlí, takže si počítáme tou Pythagorovou větou ty délky jednotlivých těch stran. Marcelo, jaký je to obrazec, kosočtverec? Vlastnost úhlopříček už si řekla, jednu vlastnost si prozradila. Má ještě nějakou další vlastnost? To určitě takové to, co by se nám zřejmě hodilo. Dané. Tak to ti samozřejmě nebudu počítat, že? Když je to slyšet dopředu. Tak, takže všechny strany stejně dlouhé, tím pádem by šlo ten obrázek zjednodušit, ne? Tak. A. Marcelo, zeptám se, ty jsi řekla, že to budeš počítat v pravouhlém trojúhelníku. Jak víš, že ten trojúhelník je pravouhlý? Vyznačil tam, v kterém to chceš počítat, jeden teda, který jsi si vybrala. Tak, a čím nám vysvětlíš, čím nás přesvědčí, že tenhle ten trojúhelník? Tak, to si předtím neřekla, ano, správně. Povídej u toho nahlas, Marcelo, všichni vidí, co tak píšeš. Ano. Tak, když to dosadíš.
1225. Zaokrouhleno. Tak, ťukala jsi tam pořád na kolo? Kolik ti ukázala taková kočka? No, takže 6 celých, jsi říkala 8? Tak. Tak, vyšlo si zase na kolo. Tak, zkoukněte zatím ten první postup, souhlasí vám počty, zatím žádný záběr. Tak, Marcelo, co dál? Tak co, 6,9 krát? 4. Tak, zkusíme to bez kalkulačky, kolik by to bylo? Dobrý, Marcel, v pořádku, posaď se. Tak, souhlasí vám, všichni máte? Žádný záběr. Takže Marcelo, 2 za ten základní obrazec, protože tam nebyl koso čtverec přesně splněný a bohužel s danovou nápovědou nemůžeme uznat, takže Marcel dostane 2. Tak, druhý pokus bych měla a svěříme ho Danovi. Dane, pojď. Tak, Dane, chtěla bych na tobě, abys mi vypočítal až délku tělesové úhlopříčky kvádru. Tak, napiš si tam, že to je tak kvádr. Tak, a vypočítej mi délku tělesové úhlopříčky, když rozměry toho kvádru jsou 3,2 decimetrů. Druhý rozměr bude 46 cm a třetí rozměr bude 5,3 decimetru. Tak, co si provedl do úpravu? Už? Převedl na centimetr. Tak, Dane, já bych na tebe chtěla spočítat délku tělesové úhlopříčky toho kvádru. Musíš nahlas, aby tě slyšeli až tady dozadu. A Dane, u kvádru to nejsou už strany, ale hrany. Bude se jednat o délku té tělesové úhlopříčky a vyznač si do obrázku. Teď je na tobě, jak si zkušené. Takže stěnu jsem myslel, ne stranu. Stěnu, ano. Takže stěnu ABCD můžeme použít. Ano, vyznač tam ten pravý úhel, ať je to úplně jasné. A nahlas musíš mít, aby ti bylo rozumět. Ano. Ano.
svou kalkulačku, nebo tam na stolu si můžeš půjčit. Tím jsme spočítali do co? Délku té stěnové uhlopříčky. Dobře, co dál? Ano. Tak nám to vznikne pravou prohlednu vlastně ACG. Ano. Tak zase ho znovu překreslit. Říkal jsi, že ten trojúhelník je daný pravouhlý, tak je to jasné. Toto je vlastně dáhra C. Ano. Toto je vlastně ta stěnová uhlíčka. Ano. A my vlastně chceme spočítat Y. Takže Y že to je přesná, že to je pomocný. Jsme jsou C na druhou. Na druhou, plus 53 na druhou. Chvíličku. Takže to je změna 3136 Tak, podívejte se na ty ostatní. Mám si tady brumnou tabule, tak se zkontrolujte, jestli jste se shodli. Tak, dáme, ještě propustím. Prozračně, kolik by to bylo decimetrů. Dobře, děkuji. Tak, co vy ostatní máte? Objevil se nějaký zátah. Takže za mnou píšu jedničku. To bylo bez zádrhelů. Tak, úkol pro vás. Teď bych chtěla, abyste každý z vás sám do sešitu spočítal třetí příklad. Tak, máte dopsáno, můžete? Tak, napište si tam. Štafle mají ramena dlouhá 2,5 metru. Štafle mají ramena dlouhá 2,5 metru. Všichni vědí, jak vypadají štafle. Všichni viděli štafle. Tak, štafle mají ramena dlouhá 2,5 metru. Vypočítejte, do jaké výšky sahají. Vypočítejte, do jaké výšky sahají. Jestliže místa, kde se ramena dotýkají země, jsou od sebe vzdálená 1,5 metru. Jestliže místa, kde se ramena dotýkají země, jsou od sebe vzdálená 1,5 metru. Tak, ještě jednou pomalu. Štafle mají ramena dlouhá 2,5 metru. Chci na vás vypočítat, do jaké výšky sahají, když víte, že ramena se dotýkají země a ta dvě místa dotyku jsou od sebe vzdálená 1,5 metru.
Všichni víte, jak vypadají štafle. Představíte si, jak vypadá obrázek. Kapka? Záleží na vás, jak si to označíte. Takže nechávám to na vás. Znáčete, vyznačte, označte si strany podle vašeho. Spočítejte mi, do jaké výšky můžeme vylézt, když na těch štaflích budeme stát na tom nejvyšším bodě. Zapomeňte si v tom obrázku vždycky vyznačit, ve kterém trojúhelníku to počítáte a uvědomit si, která strana co v tom trojúhelníku znamená. Tak, už je to, jak jsme na tom? Tak, Janka zatím někdo jiný? Ještě někdo má Tomáš, tak, Tomáši, pojď to zatím sám. Vem si střih sebou a připrav to tady zemí. A to pak můžeme rychle zkontrolovat. Tak, zaklepni se tam, že to ostatním ještě nepovídáme. Tak, máme to. Tak, vy už máte nějaký výsledek, zvedněte ukázku, tím podívám, že to tam Tomáš dopíše a zkusneme to všichni. Ano, správně. Zahnutky by to chtělo. Ano. Ano, ano. Kam šli? Ano. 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 Ale nějak hodně hodně. Zkontrolujte tam ještě něco. Tam máte nějakou číselnou nezasvětnost. Tak, musím ještě nedal. Ano, ne? Ano, já tak, kde se ještě jedla? Ano. Ano. Ještě. Tak, Tome, jak se na tom máš? Můžeme? Tak, budu to razu, ale je to dobře. Ano. Dobře, to jsem ještě nebyla. Dáme ukaž. Ano. Ano. Dobře. Tak, Tomáši, můžeme? Tak, většinu jsem zkontrolovala. Tak, tady máme nabídku řešení. Podívejte se. A zkontrolujte, jestli jste s námi shodli. V případě, jestli jste vymysleli nějaký jiný postup. Máte někdo nějaký jiný postup? A výsledek jste ji zkontrolovali. Tak, našla jsem tam i přesnější nebo méně přesné. Dohodli jsme se, že pokud ty zadané údaje budou s jedním desetiným místem, takže ten výsledek zaokrouhlíme na 2 desetinná místa. Někde jsem viděla u někoho zaokrouhleno na 2,4, někdo tam měl i podrobnější. Je to jedno, většinou to nechám na ty 2 desetinná místa. Takže bez problémů. Máme. Prima. Takže teď bych chtěla, abyste si vzali v sobě domácí úkoly a zkontrolujeme číselné výrazy v domácích úkolech. Tak, připravte.
Tak, máte nalistováno. Takže každý jeden příkládek a rychle protočíme s kontrolou. Marcelo, říkej. 4 plus 3 krát 2 na druhou, to je 4 plus 3 krát 4 a to je 16. To je 16. Kdyby někdy byl nějaký zádrhel, hned se ozývěte. Zuzko. 4 plus 3 krát 2 na druhou, se rovná 4, plus 6 na druhou se rovná 4. A rovná 140, dané. 4 plus 3 v závorce krát 2 na druhou rovná se 7 krát 2 na druhou a to se rovná 20. A to se rovná 28. Výborně. Petro. 4 plus 3 krát 2 v závorce na druhou se rovná 100. Se rovná 100. Petr to vzal hopem. Katko. 4 minus 3 krát 2 na druhou se rovná 4 minus 2, to je minus 8. A to se rovná minus 8. Katko, ty jsi další. 4 minus 3 krát 20 na druhou se rovná 4 minus 6 na druhou a to se rovná minus 30. Minus 32. Jonáši. 4 minus 3 v závorce krát 2 na druhou se rovná 1 krát 4 je 4. Se rovná 4. Martino. 4 minus 3 krát 2 v závorce na druhou se rovná 4 minus 6. To celé. A to se rovná 4. Tak, zatím všechno souhlasí, nebyl žádný zádrhel. Takže tohle jsou číselné výrazy. A já bych dneska chtěla, abychom zopákli i složitější, když tam bude něco složitějšího, vymyslíte, doufám. Takže začneme na straně 104 v učebnici. A chci, abychom počítali. Příklad 2 a vybereme z něj ještě to Ečko. A kdo už byste měl dřív než my na tabuli, tak jako další můžete vymýšlet, rozmýšlet na straně 104 příklad 4. Teď si dáme celý. Takže začneme nejdřív s tím Ečkem. Každý jeden příklad počítáte na tabuli, služba mezi tím smáhne, to už jsme popsali. A každý jeden kousek, takže začne. Jana třeba, Jana, pojď. Tak, Jana. V závorce 5 plus 3 děleno 4 na druhou. Konec závorky a děleno 4 na druhou. Tak, vysvětluji to u toho jenom komentu, jak to spočítám. Určitě 8 děleno 16. 8 dělíme 16. Kolik? Jonáši? Žádná celá 5. Pozor, obrášíme. Tak, a proč myslíš, že by tam mělo být minus? Kde by se tam vzal to minus? Tak, není. Tak, nebo výsledek v jednom kolu máte někdo jiný plán? Jedna polovina, samozřejmě. Tak, Jonáši, pojď na druhý. Tak, nemusíš si brát knížku, jde na to. 5 minus 3 děleno druhou umocněnou ze 4. Takže umocněná ze 4. Je. Takže Tak, 5. rovná se na to, Jonáši? Na začátku ještě jedno přimali? Na začátku. Tak. 3 děleno 2 se rovná 1,5. Ano. Minus 1,5. Co vy na to? Souhlasí vám? Nikdo neprotestuje, tak jdeme další. Tak, Jirka Král si dá další, Jirko, pojď. Tak, Jirko, na tebe máme 5 plus v závorce 3 děleno 4, to celé na druhou. To je 5 minus 3 děleno 4 je Ano, přijde, jste. Tak, teď mě řekni, co s tím uděláš dál, když to máš umocnit na druhou. No, umocnit na druhou. Jak? Tak, Jirko, dáme zákaz kalkulaček, já bych to potřebovala vymyslet bez kalkulačky. Jak si povíš bez kalkulačky? No, tím
jako, že si dáte svýho. Jenom počítáme dneska. Totiž žádná celá 75 setí není zrovna nejšikovnější varianta. Je to vrať se zpátky do těch 3 lomeno 4. 3 děleno 4. Takže bez kalkulačky zkusíme. No a teď už dál si poradím. Tak, já bych to chtěla napsat ve tvaru obyčejného zvonku, Jirko. Tomuhle tomu tvaru se říká jak? Tohle se já si... To není složený zlomek, jak se tomu říká? Smíšený. Tak, já bych chtěla obyčejný zlomek. Úplně normální. Třeba to. Tak, máme. Můžeme další. Tak, Terzo, pojď na další. Tak, Terzo, na tebe máme 5 minus 3 v závorce děleno, odmocněno ze 4 a to celé na druhou. Úplně to celé na druhou. 5 minus 3 je 2, děleno odmocněno ze 4 je 2. A to celé na druhou. Takže to 2 děleno 2 je 1 na druhou. Pořád. Tak, všichni máme bez problémů. Tak, teď bych chtěla, abyste se pokusili každý sám zjistit ten příklad 4. Co tam máme vyrobit? Martino, přečti to. Větší, menší. Takže spočítejte a doklaďte příslušný znak. Větší než, menší než, rovno. Tak, bez kalkulaček, Petro, mozkovny pracujou. Martino, máš? Tak. Tak, napište si tam i k tomu mezivýsledky, jak to můžeme potom zkontrolovat, abychom zdůvodnili i proč to tak je. Nejenom, že tam napíšete nějaký typ. Dopište, dopočtěte. Tak, můžeme zvedněte ruku, jak jsme na tom, kdo už má. Tak, ještě chvíličku dopište. Tak, kontrolujeme. Takže vždycky přečtěte i to zadání, řekněte ty mezivýsledky, jak máme jistotu, že to je opravdu porovnané správně a jak kontrolujte si, jak jste dopadli. Tak, Dádo, hned to první. 2 na druhou plus 2 na druhou se rovná 2 krát 2 na druhou. Takže 2 na druhou plus 2 na druhou je 8. A 2 krát 2 na druhou je 8. Ano, takže v Ačku první verze byla rovná se. Petro. 2 na druhou plus 2 na třetí. Jo, Bčko, 2 na třetí plus 2 na třetí je větší než 3 krát 2 na druhou, protože 2 na třetí plus 2 na třetí je 18. 16. Tak, kolik je 2 na třetí, Petro? 2 na třetí je 8. Takže na té levé straně výsledek je 16, na pravé a 3 krát 2 na druhou je 12. 12, takže je větší to 8. levá strana větší než ta pravá. Jitko. Takže 2 na druhou plus 2 na třetí se rovná 3 krát 2 na druhou. Tak, kolik vyšla ta levá strana? Takže
takže vlastně to je jako 4 plus 8, což je 12. Ano. A tam je 3 krát 4, to je 22. Takže v C máme ještě jednou rovná se. Dobře. Karen, ty jsi další. 2 na třetí plus 2 na druhou, to je 8 plus 4, to je 12. A to je menší než 2 krát 2 na třetí, takže to je jako 2 krát 4. Což je 16. Takže máme, všichni víme. Tak, teď mám na vás něco složitějšího. Přelistujte na stránku 103. Teď jste měli ty výrazy předepsané. Teď to zkusíme obráceně. Na straně 103 máme vysvětleno na začátku, jak se dá takovýhle číselný výraz vyjádřit slovy. Zkusíme to, když to bude komplikovanější a vyjádříme ten výraz slovy. Takže začátek je úplně jednoduchý. Součet čísel 3 a 5 zapíšeme stručně jak? 3 plus 5. Rozdíl čísel 4 a minus 8. 4 minus minus 8. Součin znamená co, Mišo? Násobení krát a podíl dělení. Takže to jsou základní operace. Samozřejmě s těmi nevystačíme, bohužel budou ještě složitější. Takže my tam máme ještě složitější výrazy. Takže zhruba v prostředku té stránky se podívejte, máme výrazy a jsou tam umocněny a odmocněny. Tak zkusíme nejdřív přečíst tady ten vzorek a pak to budeme vymýšlet my. Tak Andro, zkus ten první. Čtvrtá mocnina rozdílu čísel 5 a 3. Teď se podívejte vedle, jak je to napsané. V závorce 5 minus 3 na 4. To celé na 4. Tak, jak zařídit, že musíme postupovat přesně podle toho, jak jsme zvykli. Kdybychom to počítali, co musíme udělat nejdřív? Nejdřív ten výpočet v závorce a potom umocnit. Takže je to nazvané čtvrtá mocnina a až potom je tam ten rozdíl. Takže kterou operaci začínám v tom slovním vyjádření? Tou mocninou, to znamená operací, kterou budeme počítat až jako poslední. Nejdřív to musíme odečíst. A to, co nám vyjde, pak umocníme. Jo? Tak zkusíme ten druhý. Pozor na to, ať se nám to nemotá. Terezo. Takže, čím začneme, když to budeme počítat? Nejdřív bychom spočítali co? Nejdřív spočítáme ty čtvrté mocniny a to, co nám vyjde potom, odečte. Takže koukněte se na to slovní vyjádření, začíná to rozdíl čtvrtých mocnin. Chápete to? Tak, zkusíme další. Lucko, říkej další. Takže, kdybychom to počítali, nejdřív spočtem co? 12 plus 3 a to, co nám vyjde, pak 2 5. Podívejte se, jak to začíná. Je to 5 násobek nějakého součtu. Tak, ještě dáme si ty 2 poslední. Ty budou nejhorší, protože ty jsme ještě netrénovali. Zkuste to. Kamčo? Tu předposlední. A teď hned přečteme ten poslední, abyste měli srovnání. Pepo, co bude to poslední? Součet druhých odmocnění z čísel 11. Tak teď si podívejte, jak je to napsané. Když začnu říkat druhá odmocnina ze součtu, tak jako hlavní je tam velká ta odmocnina. A v tom posledním máte součet druhých odmocnin. Takže pozor na to, záleží tady na slovíčkách, jak to formulujete a podle toho se to musí zapsat. Tak, pochopili? Tak, já mám pro vás připraveno na začátek jednodušší verzi, kterou doufám nám budou líp. Tak, rozdejte to do každé lavice, každý dostane jeden svůj kousek. To zvládnete každý sám. Tak, nejenom, že to od vás chci napsat, ale ještě to od vás chci dopočítat. Takže jedeme na té stránce příklad 3 jako první. Zapište a rovnou i vypočítejte. Zatím jenom tu trojku. Proběhněte, zapište a vypočítejte. Tak, tam doufám, nebudou žádné záběrné s mocninami odmocněné, začneme tím jednodušit.
trojku připravte. Zkontrolujeme to a se dostaneme dál. Pořádně si to čtěte, ať tam neuděláte chybu. Radši dvakrát, než si rozmyslíte, jak to tam zapíšete. Tak, jak jsme na tom? Kdo už má všechno? Tak, ještě chvilku. Tak, jdeme na kontrolu. Tak, vždycky přečtěte, co jste zapsali a pak kolik to vyšlo. Katko. Čísel 15 a 9. 15 minus 9. A vyšlo? Rovno 6. Markéto. 15 krát 9. 17, 135 a to součin čísel. To nemusíte číst, to tam všichni máte. Tak, Dano, říkej další. 64 děleno 8. 64 děleno 8 je 8. Karin. 17 plus 12 je 29. Alino. 15 plus 2 krát 9. Tak, co má přednost? Nezapomeneme, připomeneme? Násobenství. Tak, jedeme dál. Jitko. Závodce 15 plus 9. Kolik závodní krát 4. 96. Vyšlo 96. Dádo. 2 krát 15 plus 9. 15 plus 9 závodce. 2 krát 15 plus 9 závodce. Tak, kolik by to vyšlo? Jsou tam nutné ty závorky? Nebo bychom mohli ušetřit závorky? Tak, tady musím. Tak, a jedeme dál. Katko. Ano. Za to závodku i 3 závodku, to je jedno. Tak, takže Katko, co máš? To je jedno, ale když to správně tak zapsaný. Tak přečti, co máš? 15 plus 9 závodku krát 2. Takhle. A nebo, co jsi chtěla, jakou jinou verzi? To je 2 krát ta závodka. Tak, Výsledek je stejný, ano. ale jestli, když tam to jinak napsali, jestli je to nevím. Čím to zdůvodníme, že ten výsledek musí být stejný? Násobení je komutativní, jasně. Tak. Takže kde jsme? Teď máme ten poslední ještě. Zuzko. 15 krát 2 plus 9 krát 17, 48. Tak, Zuzko, jsou tam nutné závorky? Můžeme bez závorek a výsledek je 48. Tak ten první příklad byl jednoduchý, doufám. Bez problémů. Tak. Takže já bych teď chtěla, abychom zkusili, když tam budou nějaká desetinná čísla, případně tam budou i nějaké zlomky, tak zkusíme ještě ten příklad 10. Tak ten budeme psát na tabuli. Vybereme vždycky do dvojice, si budeme mít místo. Tak, a vy si zkoušíte sami napřed, na tabuli budete mít kontrolu a dáme vždycky dvojici. Takže jako první dvojku zkusíme Marcelu s Míšou, děvčata, pojďte. Tak já vám to zkusím diktovat, když to budete jenom slyšet a máte to zapisovat. Tak, součin čísel 4 a 11 zvětšení o rozdíl čísel 100 a 37. Zvětšení o rozdíl čísel 100 a 37. Tak, přečtu ještě jednou, tak. Poslouchejte, kontrolujte. Součin čísel 4 a 11 zvětšení o rozdíl čísel 100 a 37. Marcel, začínám součin čísel 4 a 11. Dopočítej to. Zkontrolujte, vyšlo vám. Tak, dáme pánskou dvojku, Jirka s Pepou třeba, pojďte kluci. Tak, kluci, na
vás máme vyvyšleno od součtu čísel 2,4 a 5,6. Od součtu čísel 2,4 a 5,6 odečteme podíl čísel 42 a 6. Odečteme podíl čísel 42 a 6. Tak, začali jste dobře, dopočtěte to. Tak, kontrolujte. Ještě se zeptám, podívejte se na tabuli. Pepa použil výpočet bez závorek úplně, Jirka doplnil závorky. Jsou nutné, nejsou nutné, nejsou nutné. V pořádku. Tak, zkusíme ještě to Cčko třetí, takže dáme dvojici třeba Petru a Štěpánku. Pojďte, děvčata. Tak, na vás mám připraveno. K rozdílu čísel 3 a 7 přičteme podíl čísel 5 a 8. K rozdílu čísel 3 a 7 přičtěte podíl čísel 5 a 8. Petro, je tam podíl čísel 5 a 8. Máš tam? Už. Napište mi to ve tvaru zlomku třeba, pokud z toho vyjde zlomek. Do zlomku. Zatáhněte to až do tvaru zlomku. Štěpánko, podívej se na znamení. Tak, Petro, a vydáš znamínka? -4 plus 5, 8. Tak, Štěpánko. -4 celé je kolik? Kolik 8? No, kolik je to 8? 4 celé? 4 celé. Kolik je to 8? No, 4 celky. Jeden celek má kolik 8? 4 jste to všichni. Jeden celek má kolik 8? 4 celé. Takže -32 osmin plus 5 osmin je 32 bez 5. 7, 8. Tak, bojový úkol pro vás. Ten zbytek doplníte a to poslední cvičení 6 k tomu ještě zapíšete a dopočítáte.